Jsem hosty zdaleka, nakonec je to jeden host, ale ta dálka platí. Vítám Richarda z kapely Wait. Ahoj, ahoj. Zdravím divákou. Z Košic? Z Prešova. Z Prešova, ha, fopa na úvod. Ale hodně velká dálka, každopádně ta východnější část Slovenska, dalo by se říct, takže skutečně možná, řekl bych, jeden z rekordmanů geograficky za to, co se vzdálenosti týče. My jsme se viděli v dobách, kdy jsem v Madhouse začínal, už je to téměř, já nevím, minimálně 4 roky, hrozně dlouho. Za tu dobu vy jste připravili čerstvé CDčko, ale určitě jste toho zvládli víc, respektive mnohem víc vás toho potkalo od toho roku 2003. Takže to ano. Pojďme nějak v rychlosti zrekapitulovat. Tak od roku 2003, pokiaľ si dobre pamätám, sme zmenili v prvom rade vydavateľa. Mm-hmm. Natočili sme nový album Ghostwalk. Zmenili sme trochu zostavu, čo sa týka koncertného hrania, hej, alebo mm-hmm. živých vystúpení. No a nejak sa snažíme aktualizovať web a nejakú prezentáciu teda v tomto internetovom světě, dá se povedat. Rozumím. Zastavím se u té sestavy. Pokud vím, tak vy jste byli vnímáni vždycky jako kapela velice kompaktní a s týmovým duchem. Teď nebudeme to nějak rozpatlát, prostě řekněme na rovinu, že někteří členové odešli pracovat nebo fungovat do zahraničí a tím pádem na koncertech máte náhradní variantu, abych to tak řekl. Tak, je to tak, že dvaja členovia teda odišli pracovať do zahraničia s tým, že boli sme nútení si nájsť ako keby náhradníkov, to znamená ľudí, ktorí radi s nami zahrajú na koncertoch. A není im to líto, že sú jenom na tých koncertech, když ste teď čas pripravovali novú desku? No, my sme to už s nimi aj preberali osobne, teda, že či nebudú nejak urazení a tak, hej, tak... Myslím, že sú to chlapci v pohode, ktorí chcú robiť muziku a nemajú s tým problém. A že by sa třeba mohli rýsovať nejaký paralelní projekty, že by třeba sa to rozdvojilo schizofrenicky no, a začalo sa tvořiť třeba v té druhé partie trošku iná muzika? Áno, prečo nie? Je to možné? Jo, určite. My nie sme nejakí zastancovia toho, že musíme hrať len v jednej kapele. Nakoniec bubeník aj spevák, ktorý s nami teraz hrajú, tak hrajú aj v iných kapelách. A jak to vlastne funguje v rámci té původní sestavy, nebo té původní jednotky, která je takhle rozesvětá po světě? Ste schopni, nějak akce schopni tedy jako fungovat ve smyslu skládání nových věcí? Mm-hmm. Jak vůbec ste nahrávali CDčko ano. ve chvíli, kdy polovina kapely je nedosažná, dalo by se říct? Čiže Wait jako taky je o nás štyroch. Jako, je to také chválenkárstvo možno, ale je to tak, že zakladajúci členovia sme štyria a tí vlastne tvoria vždycky muziku. Hej. Máme na každej platni nejakých hostí, ktorí nám vypomôžu s nejakými inými nástrojmi a tak ďalej, ale ten základ vždycky je o nás štyroch a snažíme sa to aj takto ďalej robiť. Hej. To znamená, muziku skladáme, keď sú chlapci doma. Hej, teraz sme krstili CD, u nás v Prešove boli doma, čiže v pôvodnej zostave. No a taktiež album sme nahrali v pôvodnej zostave. To znamená, že bubeník nahral bicie, išiel pracovať. No a my ostatní sme potom dohrali zbytok a potom znovu prišiel na dovolenku a sme to zmixovali, zrobili aranžma. To je svým způsobem téměř na hraně hrdinství, takhle fungovat v kapele. Dá se povedat, že ano. Pustíme si klip, protože jste připravili ukázku z desky pro skladbu Rivers of the Night a to je dokonalá možnost získat představu, o čem vlastně Wait je. Jste sledovali písničku, tak mi tady Richard prozradil, že nahrávání toho aktuálního alba Ghostwalk se vzhledem k rozložitosti současné sestavy přes celý kontinent, dalo by se říct, se táhlo docela dlouho a že vlastně od prvního okamžiku, kdy jste nahráli bicí do finální realizace, uběhlo spoustu času. Je to pravda. Uběhlo zhruba rok, rok a pol času, kdy jsme to chceli nějak tak... možno samovolne nechať dozrieť všetky tie nálady a pocity z toho albumu a konečne po rokoch dopracovať sa možno k tomu, že ako to nahráme, tak to zároveň aj vyjde vonku. Keďže pred tým albumy sme
dosť dlho čakali už s finálnou nahrávkou, teda na to, kedy to vyjde vonku v takéto podobe. Vy hrajete muziku poměrně technickou, rafinovanou, no ne poměrně, hodně složitou, dalo by se říct. Není to určitě žádný čajíček, který by se dal vystřelit od boku. Když teda už poskládáte nějaký materiál, jestli tomu správně rozumím, tak pak zůstává v té formě a víceméně už tak vydrží a stojíte si za ním, je to tak? Je to tak, máme skladby, ktoré hráme fakt 5-6 rokov proste stále dokola, dá sa povedať, ale je tam veľmi málo úprav, ktoré proste spravíme. Hej. My vždycky, už keď sa štyria zhodneme na tej skladbe, tak už to platí. No, už si za tým stojíme, že to fakt tak má byť, hej, a ostáva to tak. Rozumím, ale na druhé strane vy docela koketujete s jazzem. A to je žánr velmi svobodný a svobodomyslný, dalo by se říct, směrem k improvizacím a ano. Různým volným formám, což tak trošičku kontrastuje s tímhletím ustáleným pojetím a jasně danými strukturami. Je to tak. Musím uznat teda, že ten jazz je taky trošku, že ide do nějakých variací improvizačných a tak ďalej. To sa deje aj u nás, čo sa týka nejakých sol a tak ďalej, či už na skúške alebo na koncertoch. Sú určité pasáže v skladbách, kde sa dá improvizovať, ale tie štruktúry sú viac menej dané, jasné. Zaslechl jsem nebo zaznamenal jsem v jedné recenzi takovou poznámku, že vlastně to nejjazzovější nebo největší vliv toho jazzu na vaší nahrávce je vlastně dílem vašeho hosta Maria, který vám hraje na saxofon. Nepřipadá ti to trošičku přezíravé vůči jaksi vkladu ostatních nebo základních členů kapely ve smyslu k těm inspiracím jazzovým ve směru k tomuhle? My jsme koketovali s jazzom skôr z toho hľadiska, že dvaja naši členovia chodili na jazzovú školu chvíľu a začali trošku s týmto pracovať. Hej. Keďže nie sme vyslovene jazzmeni, tak ten pravý duch toho jazzu fakt dáva ten saxofón, hej, už ako samotný nástroj. Ale nie je to tak, my vždycky cítime tú hudbu skôr ako metal, hej, čiže je to fakt len tak na okraj, dá sa povedať. To jsem se chtěl taky zeptat, jestli by pro tebe bylo složitý se při tom všem, co muzika Wade za ty roky přinesla a přináší, jestli by pro tebe bylo nějak složité nebo obtížné jasně říct, jsem metalista, nebo jsem death metalista, nebo progresivní metalista. Jak to nejvíc cítíš, nebo můžeš mluvit za celou kapelu? No návodu? Jasně, my jsme metalisti. Jsme metalisti s tím, že tie škatulky, my sme mali snať všetky okrem heavy metalu a speed, proste mali sme death metal, hard rock, jazz, thrash, proste všetko. Thrash, death, jasne. A my si myslíme, že hráme metal, hej. Hráme to, čo cítime a už kto ako to nazýva, hej. Sú ľudia, ktorí nikdy nepočuli našu kapelu, tak tým poviem, že hráme metal. Hej. Zase recenzentom poviem, že hráme avantgarde death metal, hej. Aby mohli proste skúmať. Ako, je to vec fakt názoru a ľudia si to musia v prvom rade asi vypočuť a na základe toho si to môžu, keď chcú odškatulkovať, že je to, povedzme, že afro death metal. No afro snad ešte ne, ale uvidíme, co sa ešte semele.